Ale není to jedno. Zaber, pojď! Pojď, Andrejko! Pojď! Pojď, zaber, pojď, Dominiko! Pojď! Jedem, pojď! Zaber ještě, pojď! Hezky, jedem, pěkný, běžíš, pojď, zaber ještě, pojď! Pojď, zaber, pojď, dávej, pojď, zaber! Pojď, poslední metry, jeden přijej, pojď! Pojď, Davide, zaber, pojď! Pojď, Davide, ještě, pojď, Davide! Pojď, Kristiána, zaber, Zaber, Mário! Pojď! Dávej, pojď! Dáš! Pojď, dobře! Davide, pojď! Šikovnej, pojď! Jo! Ne, vole, já jsem tím hodil nějaký, tím medicín balem jsem hodil asi já jsem 40 kolik. Dívej, ty jsi 90. Jo, kam to háš, ty vole? Dává 100 metrů. 100 metrů, Paťo. Boj. Aha. Pojď. Já vám když tak zavolám dneska odpoledne. Přešla. Dobrý. Já jsem 22. Ale za vás, když musíš počkat, tak hodí ona, ne asi. Já mám dlouhý den. Hezky. Jo, to mělo. Kolik máš? Ale ta ti dala. Ne, nedala, já jsem ještě dal. Dobrý. A pak jde kdo? Co? Jo, jako si ho znáš. No. No. Ale je to na Hezky. Dopředu. Ašku, ty si... A tak ten... Ty to dáš, pojď, papa! Jo. Jste slabý, že jo? Andrejko, Sundej si to domů, jo? To nechci do vaší můžu. Jo, prostě a musí si každá udržovat tu svoji lineu, ne? To ani nejde, vej?
Ale už to je to vidět. Takže když vystartujete a zařadíte se co nejdřív ke středu toho oválu, tak budete vidět. Počkat, já mám jít jenom po červený. Jasně. Pozor! Start! To bylo trošku... Jedna už přešla. A oni by už běželi jenom 2 kola. Nejde, ale tak teda úplně vlevo na tu dráhu nejkratší, tak to je trochu. Jo, protože to máš Byl trošku ulitej zase, že jo? no, Pavlína, vole. Nohy, Jo. tam má být ty nohy, než já. Jo. No dobrý, teď se někdo kůžu, ale počkej, ale to je to vole. Ale aby to vykůžila, že? Tak aby to vykůžila. Ale když je píšu vysílek, už prostě... Vega to už řekla. Anka to nějak vypadala. A Pavlína. A potom to poslední. Pak poslední kód. Tady ten je bez takový, teda moc nevydrží. Ještě jedno kolo. Jaký má čas? 1:17. 3:30, jo? No, tak bylo by to nejlepší. Pojďme! To je jak na pohřbu, pojďme! Hezký, udržte to tempo, udržte to, hezký. Dýchat ruce, pojď! Pavlo, Daniško, pojď! Já jsem Majo, že mám Pokračujte ještě jedno kolo. Ještě jedno. No, ale teď to na tom sprintu nebylo vidět teda. Počítá se čas. Dobrý. Čas Pojď, Pavlo! Perfektní. 3:29. Pojď, ještě doběhni, pojď. Hezký, Marcelko, pojď. Pěkný. Ještě pojď. 3:36. Počkej, jo! Nezastavuj! Dobrý, Pavlo! Dobrý, Kájo, taky, dobrý! Můžete se projít. Pojď, Adrejko! Pojď. Hezky, síly. Míšo, výborně! Pojď, Míšo, pojď! Dobrý! Teď. Vidu, ne, to je, běžíte dobře za začátku, takhle se klidně rozběhnout. To nejsou takový blázně, jak minule koukovali a pak byli. Jo. Ne, jak to člověk přepálí, tak